že je práce hasičů a dalších složek záchranného systému nepostradatelná pro zvládání mimořádných událostí, je bez debaty. Proto je Zlínský kraj pravidelně finančně podporuje. A jinak tomu není ani v tomto roce. Letos je tam novinka, kromě těch 9 milionů, které jsou naalokovány, tak chceme pokrýt i žádosti, které se v loňském roce nedostaly. V loňském roce jsme dostali dvojnásobný převis a byly podpořeny pouze ty jednotky, které jsou, řekněme, v těch prvních poplachových plánech. Ty další už se neměly šanci dostat, ale nechceme to takto, řekněme, demotivovat, proto jsme ten dotační titul rozdělili a i ty jednotky, které nejezdí tak často, nejsou v těch nejvyšších poplachových plánech. Chceme mít vybavené a chceme, aby byly motivované. Rada schválila dotaci 200 000 korun pro hasičský záchranný sbor Zlínského kraje a stejnou částku podpoří Horskou službu České republiky. Oblastnímu spolku Českého červeného kříže pošle 50 000 korun. Radní také doporučili zastupitelům schválit rozdělení dalších 3 milionů korun mezi všechna okresní sdružení hasičů v kraji. Vidíme, že ty dobrovolné spolky už jsou poměrně velmi slušně vybavené. Za těch zhruba 20 let, co kraj funguje, tak se do území dali desítky milionů korun. A ne všechny jsou vybavené na stejné úrovni. Takže ta spravedlnost je proto, aby jsme všude měli zhruba rovnoměrně vybavené jednotky, protože nikdy nevíme, kdy kterou jednotku v tom daném území budeme potřebovat. Kraj chce také uvolnit po 500 000 korun na nákup osobních vozidel pro zabezpečení činnosti a akcí dobrovolných hasičů okresními sdruženími Zlín a Vsetín. Hasičům z okresu Uherské Hradiště a Kroměříž bude dotace na nákup osobních vozidel poskytnuta v roce 2024.